Přeji příjemný podvečer, dámy a pánové. Je možné, dokonce je to docela pravděpodobné, že právě teď sedí u obrazovek kromě jiných diváků také studenti, kteří byli právě dneska velice zevrubně zkoušeni, takzvaně taseni z některého velice obtížného předmětu. No a samozřejmě by si chtěli dneska od toho zkoušení a od toho těch zvídavých otázek, všetečních otázek trošičku odpočinout. No a vidíte, my tady na vás opět několik otázek máme připravených. Tak právě pro vás pravděpodobně náš pořad dneska nevysíláme. Ale vy ostatní si určitě docela rádi své paměti potrápíte. Pro nás je takové zkoušení, které je v risku i připraveno přímo zábavnou hrou, nemám pravdu. A možná, že se k nám po chvíli připojí i ti dnes zkrušení studenti, kterým za chviličku otrne a pochopí, že ten náš pořad je především a jen hrou. Dnes si tedy přišli zahrát tito hráči. Paní Pavla, která pracuje ve státní správě a bydlí v Říčanech. Dobrý den. Pan Jindřich pracuje jako spojový mechanik a bydlí v Čížkovicích v okrese Litoměřice. Buďte vítán, dobrý den. Dobrý den. A pan Petr, soukromý podnikatel z Liberce. I vás vítám, i vám přeji dobrý den. Samozřejmě, že to též přeji i vám všem a navíc ještě úspěch v tom dnešním pokračování hry Riskuj, které právě teď prvním kolem začíná. K tomu, abychom si hráli v tom prvním kole, nám poslouží tato témata. Sport před 20 lety, města a řeky, výtvarníci na písmeno S, známe je z Bible, diamanty jsou věčné a písmeno T na začátku i na konci. Paní Pavlo, na vás je první výstřel. Sport před 20 lety za 3000. Jak se jmenuje tenista, který v lednu 1982 vyhrál poprvé ve své kariéře turnaj mistrů Grand Prix. Ve finále zdolal Američana Vitase Gerulaitise 3-2 na sety. Tak mohli jste tušit, že když se takhle zvídavě ptáme, že to bude mít něco společného s naší zemí. Opravdu byl to tehdy československý tenista Ivan Lendl. Pavlo. To tež za dva. Mistrem světa v závodech automobilů Formule 1 se na voze Williams stal v roce 1982 už nikoli Čechoslovák, ale Fin. Petře? Mika Häkkinen. Nebyl to Mika Häkkinen. Kde pak byl Mikovi tehdy ještě konec? Soupeři? Byl to Keke Rosberg. Mika byl tehdy hodně mlád ještě. Příliš mlád na Formuli 1. Pavlo? To tež za čtyři. Ve francouzském Lanarville se v roce 1982 konalo mistrovství světa v cyklokrosu. V závodě amatérů se našim závodníkům podařilo obsadit první dvě místa. Uveďte jméno našeho mistra světa. Pavlo? Radomír Šimůnek? Ne. Ještě ne. Soupeři? Jindřichu? Fischera. Ano, Miloš Fischera, který byl shodou okolností mistrem světa i rok předtím. Jindřichu? Města a řeky za 3000. Která řeka protéká poblíž centra metropole Ruské federace Moskvy? Petře? Moskva. Moskva, ano. Města a řeky za 2000. Cihlička bronzová, 2000. Je vaše. Města a řeky za 1000. Na které slavné řece, známé třeba i z detektivních románů, leží hlavní město Velké Británie, Londýn? Pavlo. Temže. Je to Temže, ano. Města a řeky za 4. Kolem které řeky se rozložilo staroslavné polské město Krakov? Petře. Je to Visla. Ano, kolem Visly. Města a řeky za 5. Kterou velkou německou řeku budete přejíždět, když budete křižovat bavorským velkoměstem Mnichovem? Petře. Dunaj. Není to Dunaj. Soupeři? Je to Isar. Petře, pokračujte. Té na začátku i na konci za 3000. Přívoz větších rozměrů.
Petře. Trajekt. Trajekt, ano. Totéž za 4000. Druh pánského pláště. Petr. Trenčkot. Trenčkot, ano. Všude je to i na začátku, i na konci. Totéž za 5000. Přístroj k měření svislých úhlů. Tentokrát je to teodolit. To je na začátku i na konci za 2000. Vyhynulý druh korýšů. Jindřichu. Trilobit. Trilobit, ano. Města a řeky Prémie. Ano. Tu tam asi pravděpodobně pan Petr zapomněl. Italská metropole Řím může nabídnout kromě celé plejády nádherných historických památek také pohledy na řeku, která jim protéká. Která řeka to je? Je to řeka Tibera. Je to řeka Tibera, správně. Takže Jindřich jako první dnes si může vybírat, ve které formě prémii chce. Peníze. Peníze. Dobře, a jedeme dál. Známé z Bible za 3000. Který silák, ač oslepen, obětoval svůj život vítězství nad filištínskými? Petře. Samson. Byl to Samson, ano. To je na začátku i na konci za 1000. Závěť. Pavlo? Testament. Testament. Ano. Prémie. Otočné zařízení u vchodu na stadion. Pavlo. To je turniket. Se říká, turnikety prošlo tolik a tolik diváků. Pavlo, pojďme dál. Sport před 20 lety za 5000. V rakouském Schladmingu se v roce 1982 konalo mistrovství světa v lyžařských alpských disciplínách. Uveďte jméno Švýcarky, která tehdy získala zlato ve slalomu, v obřím slalomu i v kombinaci. Jindřichu? Nadigová. Ne, to nebyla ona. Mám tu uvedeno jiné jméno. Soupeři? Pavlo? Moserová. Taky ne, to byla Rakušanka. Zkusí Petr? Ne. Tak mám uvedeno jméno Eriky Hesové. Pavla vybírá. Za 1000 to tež. Nejlepším československým sportovcem za rok 1982 byl vyhlášen atlet vrhač, který v onom roce získal i titul mistra Evropy. Uveďte jeho jméno a také jeho atletickou disciplínu. Petře. Daněk Diskař. Nebyl to on. Soupeři? Pavlo? Bugár. Byl diskař, to... Diskař. Ano, Imrich Bugár, rovněž diskař. Přesně tak. Pavlo? Prémie. Jubilejní 35. ročník závodu míru vyhrál tehdy ještě poměrně málo známý jezdec NDR jménem... Ulrich. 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 Nikoli, ten byl tehdy opravdu hodně, ale hodně mlád. Nevím, jestli byl na světě, to, ale jo, určitě. Bylo to před 20 lety. Olaf Ludwig to byl. Olaf Ludwig. Pozdější mistr světa, tuším. Pavlo, vybírejte dál. Známe je z Bible za 4. Kdo z pronásledovatelů křesťanů se obrátil na víru a stal se jedním z autorů Nového zákona? Jindřichu. Pavel. Byl to Pavel. Původně Saul neboli Šavel. Jindřich? Známe z Bible za 2000. Kdo přivedl s Hospodinovou pomocí izraelské z Egypta do zaslíbené země? Petře. Mojžíš. Byl to Mojžíš, ano. Známe z Bible za 5000. No to bylo ale opravdu velice milé určitě pro vás. 5000 cihla, ta je nejvzácnější. Známe z Bible za 1000. Podle jednoho nedůvěřivého učedníka Kristova se o pochybovači říká, že je nevěřící. Petře? Tomáš. Tomáš. Známe z Bible prémie. Tak teď už jste se poučil a prémii jste tam nenechal. Takže pozor, jak se jmenuje tajný učedník Kristův, jenž si vymohl na Pilátovi tělo ukřižovaného Ježíše? Byl to Josef z Arimatie. Petře? Výtvarníci na S za 1000.
Malíř Antonín, na písmeno S, představitel impresionismu, zejména v krajinomalbě. Petr? Slavíček. Slavíček, Antonín Slavíček. Totéž za 2000. Malíř, grafik a ilustrátor Karel, žil 1896 až 1986. Z monumentální tvorby je známa jeho malba okna katedrály svatého Víta v Praze. Jindřichu? Svolinský. Svolinský, ano, Karel Svolinský. Vytvarníci za 3000. Sochař Stanislav, autor pomníku Františka Palackého v Praze, žil v letech 1866 až 1916, jmenoval se Stanislav Sucharda. Prosím. Vytvarníci za 4000. Na písmeno S je i grafik křestním jménem Vladimír, jeden ze zakladatelů kapely Grafičanka v roce 1972. To je Vladimír Suchánek. Z jeho tvorby například cykly Teatrum Humanum, Živly a vůbec třeba v tvorbě Ex Libris má mezinárodní věhlas přímo. Jindřichu? Výtvarníci za 5000. Na písmeno S, tedy příjmení, má i malíř a loutkář Vít, který žil 1883 až 1967 a byl v letech 1936 až 1939 redaktorem časopisu Loutkář. Vít? Skála. Jindřichu, prosím. Prémie výtvarníci. Novorenesanční architekt, rovněž tedy na písmeno S, křestním jménem Josef, žil 1840 až 1917, byl od roku 1878 profesorem na České technice v Praze. Pracoval třeba na Rudolfínu nebo při dostavbě Národního divadla. Josef? Schulz. Takže prémie tentokrát nevyšla, uvidíme, pustíme se do diamantů, jak budeme úspěšní tam. Za kolik? Diamanty za 3000. Víte, hned se vám vedlo. Jste na 10 000 bodů a dál? Diamanty za 4. Který stupeň vyjádřeno číslicí zaujímá diamant v Mohsově stupnici tvrdosti? Jindřichu. 8. Nikoli. Soupeři? To poslední, tedy 10. stupeň v Mohsově stupnici. Prosím. Diamanty za 5. Který měsíc reprezentuje diamant jako měsíční kámen podle Mezinárodní klenotnické asociace? Je to duben. Diamanty za 2000. Ve které zemi byly nalezeny proslulé diamanty Šach a Kohinůr? Petře. V Jihoafrické republice. Ne. Soupeři? Byly nalezeny v Indii. Takže za 1000. V čem je podle chemického složení shoda mezi diamantem a tuhou? Petře. Oba obsahují uhlík, respektive je to čistý uhlík. Ano, to je dokonce úplně přesně, že v obou případech čistý uhlík, ano. Petr tedy rozhodl o tom, že i ta poslední položka může jít na jeho konto. Ze kterého světadílu pocházejí diamanty o největší hmotnosti v nebroušeném stavu? Petře. Z Afriky. Ano, je to opravdu z Afriky, možná právě tam, jak jste předtím říkali, Jihoafrické republiky. Takže naposledy ještě můžete vybírat body nebo peníze. Peníze. Ano, bodů máte zdaleka nejvíc. Peníze, k těm diamantům, jenom jsem si vzpomněl, že Marilyn Monroe zpívala takovou píseň, že diamanty jsou největší přítelkyně krásných blondýnek. Tak tentokrát přinesli body vám, hlavně Petrovi a Jindřichovi. Pavla zůstává na 3. místě, nedá se nic dělat. Až blondýnka, tak s těmi diamanty se vám nevedlo. Jindřich má 6000 a Petr 19 000 bodů. V
triu se povedlo samozřejmě, jak jinak, soutěžícím všechny tři cihličky v podobě bronzu odhalit. Tam se to vždycky povede. V tom druhém kole jsou někde schovány stříbrné cihly a tam by to bylo zvlášť záhodno, protože ty cihličky jsou samozřejmě hodně vzácné, hodně dobře bodované. Jako první je začne hledat samozřejmě, ale i ostatní otázky, pan Petr. Za 16. Jak se nazývá největší poloostrov v Evropě? Skandinávský. Ano, skandinávský, dobře. Jindřichu? Za 18. Kdo namluvil večerníčkové příběhy Macha a Šebestové? Dvořák. Ne, Petr Nárožný to byl. Pepa Dvořák namluvil něco jiného, Maxi Psa třeba. Petře? Za 14 tisíc. Který medicínský obor studuje a léčí choroby srdce a krevního oběhu? Interní medicína. Kardiologie. Jindřichu? Za 20. Doplňte tři slova textu písně Bratří Nedvědů. Budem o něco se rvát, až tu nezůstane stát. Kámen na kameni. Bohužel nikoli, protože to by se to nerýmovalo s tím a potom amen. Takhle by se musel textař pokusit o něco jiného, třeba na, když kámen na kameni, tak něco na rameni třeba. Takže bohužel. Petře. 22. Čím je způsobeno sládnutí brambor? Tím, že zmrznou předčasně v půdě. Ano, nízké skladovací teploty pod 2 stupně Celsia už se o to postarají. Jindřichu. 24. Kolik dějství má Smetanova opera Libuše? 3. Správně. To jste hádal? Trefil jste se. To jste odvážní, vyplatilo se. Petře. 12. Uvidíte název filmové komedie o rodině podnikající v cestovním ruchu, v níž hlavní role vytvořil Jiří Růžička spolu se svou matkou Helenou Růžičkovou. Trhala fialky dynamitem. Úplně přesně. Trhala fialky dynamitem. Jindřichu? 26. Co je plodem lípy? Je to naška. 11. Která hornina převážně tvoří Adržbašsko-Teplické skály? Žula. Nikoli. Pískovec. Jindřichu? 28. Známou slitinou niklu je alpaka, které dva další prvky s obsahem více než 10% alpaka obsahuje. Stříbro a zinek. Zinek ano. Ale nikoli stříbro, ale měď je tam. Dokonce mědi je tam skoro 66%. Petře? Za 10. Který vědec francouzského původu, žijící v Praze, se nejvíce zasloužil o poznání prvohorní fauny Čech? Pan Barán, tuším, že Joachim. Na jehož kopci právě teď stojíme. Za 30 tisíc. Řada oblouků, která překlenuje mezeru mezi sloupy nebo pilíři, se nazývá? Arkáda. Arkáda, výborně. 3 minuty do konce. Petr? 9. Slavné vlastenecké divadlo Bouda stávalo na pražském Koňském trhu. Který je dnešní název tohoto náměstí? Václavské náměstí. No jistě. Jindřichu? 32. Ve kterém roce byla dokončena stavba Asuánské přehrady na Nilu? Tolerance 5 let. 1960. Netrefil jste se do té tolerance. 71, čili 6 let vám chybělo na to, abyste byl přesný. Petře? Za 8. Doplňte básníka Goethe. Lépe být smutný s láskou, než veselý... Bez ní. Bez ní, přesně, ano. Jindřichu. 34. Který akademický titul může nosit zpěvák Pavel Bobek před svým jménem? Inženýr.
Architekt. Ano, přesně, inženýr, architekt, je úplně přesné. 2 minuty do konce, Petře. 7. Fotograf Josef od 20. let fotografoval krajinu, portréty, aranžovaná zátiší, moderní reklamní fotografii. Jeho příjmení? Josef? Drtěko. Ne, Sudek. Jindřichu. 36. No, a už jste v plusu, můžete stíhat svého soupeře, ale on může uniknout teď, Petře. 6. Tak, dobře, uveďte název grafické techniky, jejímž základem je otisk linolea, do kterého je věrit obraz. Linorit. Je to linorit, ano. Jindřichu. 37. Ve které zemi začal v roce 1991 velký proces k případu nakažení 1250 hemofiliků chorobou AIDS, když jim byly podány, minuta do konce, preparáty vyrobené z infikované krve? Ve které zemi? Budu hádat Spojené státy. Ne, bylo to ve Francii. Petře. Za 5. Najděte v textu ženské jméno. Ju a Hele naše děti baví již několik let. Helena. Ano, je tam Helena. Jindřichu? Tak za 70. Tedy bumho. To je rána. Ještě není konec, Petře. Za 4. Dne 14. července 1420 táboři vedení Janem Žižkou odrazili za přispění Pražanů útok křižáků. Bitva rozhodla o ztroskotání celého Zikmundova tažení. O kterou bitvu jde? Bitva u Sudoměřic. Ne, nahoře Vítkově. A co na to Jindřich? 40. Který americký režisér natočil filmy Intolerance, Zrození národa a Zlomený květ? Správná odpověď by vám zajistila vítězství, ale nezaslechl jsem ji. David Work Griffiths. To ale už pro příště. Dnes jste zůstal na místě druhém, odcházíte ale aspoň s prémií. A váš soupeř, pan Petr, vítězí s 71 000 body. Směnárna a v ní už pouze a jenom jeden jediný hráč naší soutěže. Je to vítěz. Dnes je jim pan Petr, soukromý podnikatel z Liberce. Zatím nashromáždili 71 000 bodů a teď už přemýšlí, jak je umístí na pravděpodobně 3 položky té naší tabulky. Tak začněte. 21 000 na frank. Nejstarší hřebčín na světě založil císař Rudolf II. Ve kterém českém městě se nachází? V Kladrubech. Kladrubech nad Labem. Máte 21 000 doma. 20 000 na liru. Který herec hrál hlavní roli ve Fláčilově filmu Dým bramborové natě? Byl to pan Čepek? Nebyl to. Byl to Rudolf Hrušínský. Tak a třetí položka, 30 000. 30 000 na dolar. Bude umístěna na dolaru a otázka tam nějaká je. Na které významné události zpíval britský zpěvák Elton John 6. září 1997? Byl to pohřeb princezny Diany. Úplně přesně, pohřeb princezny Diany. Máte tedy 51 000 a kdybyste se býval tou třetí položkou trefil do zlaté cihly, ovšem to by muselo být do šilinku, tak jste mohl být 100%, ale i tak velice hezké. Takže radost v Liberci, vaši blízcí vám doufám drželi palce, ale možná, že teď na vás takhle na dálku vysílají takové ty intuitivní proudy, a někteří volají, už skonči, a někteří pokračují, Petře. Na koho dáte? To je důležité. Já myslím, že na vlastní hlavu asi, víte. Já myslím, že ty proudy sem přes Barandovský most jaksi nedoplynuly, protože příliš necítím, takže... Tak
A nebo já taky ne, se přiznám. Natolik vnímavý organismus, ale půjdu dál. Půjdete dál, tedy dáte na vlastní hlavu, ano. Což je samozřejmě v tuto chvíli asi nejlepší, protože sám nesete zodpovědnost za svoje rozhodnutí. Je to jenom hra, konec konců. Je to jenom hra, to je samozřejmě, ale zase je něco ve hře. Ten, ve vašem případě tedy kolem 25,5 tisíce, přesně tedy. Tak já se na vás příště těším. Děkuji. Uvidíme, jak vám to půjde. Buďte u toho také. Stačí jenom zapnout pravou chvíli televizor. Naschledanou.